obviněné v korupční kauze spojené s libereckou radnicí. Jde o vedoucího odboru správy veřejného majetku Lukáše Hübnera a spolumajitele liberecké firmy Investing.cz Josefa Nadrchala. Stíhání jsou kvůli zadávání veřejných zakázek na opravy komunikací v Liberci a Smržovce. V případu rozděleném na tři části bylo zatím obviněno 7 lidí, zbývajících 5 policie vyšetřuje na svobodě.